Co pro svoje děti od Boží církve žádá? Svatý křest. Ano. Na dnešní čtení. Vysvobození z Egypta. A
Ale čím to začalo? Co to dalo Pánu Bohu práce přijet Mojžíše, aby šel za tím faraonem a aby to začal? Aby mu prostě řekl, propust můj lid. Ono se to nepodařilo, ale od té chvíle Bůh začal projevovat svou moc a Mojžíš musel udělat ten první krok. A potom začalo to neuvěřitelné dobrodružství. Bůh chtěl Mojžíšovi rozhodnutí usnadnit a proto mu říká z hořícího keře, já jsem Bůh Abrahamu, Izáku a Jakubu. A jak to bylo neuvěřitelné, co chtěl Bůh po Abrahamovi, když si na to Mojžíš potom vzpomněl. To bylo na všechny lidské možnosti a výpočty, aby starý člověk už vedký byl ještě syna. A přesto Abraham udělal ten první krok a šel, vyšel ze své země. A chodil tak dlouho po zemi, až mu to Pán Bůh splnil. Nikdy se nevrátil. Evangelii říká Pán Ježíš, prodej svůj majetek, rozdej na dobré skutky. Tak zcela se máme odevzdat do rukou Boží, zbavit se závislosti na pozemských jistotách. A to po nás chce vlastně dnešní neděle. Když se podíváme do dějin církve, můžeme tam najít nedacost, můžeme najít špatné papeže, můžeme tam najít, jak se křesťané mezi sebou zabíjeli kvůli chápání evangelia, ale toto nejsou ty pravé dějiny církve. Ty pravé dějiny církve se píší jako dějiny jednotlivých lidských duší, jako jednotlivých společenství, kde se Bůh mohl projevit v jejich životě, když oni zcela vsadili na Boží slovo, když udělali ten krok a odpoutali se od všech pozemských jist. Podívejme se dnes na naši Anešku, který svatořečení se blíží. Jak to bylo s ní? Vyrůstala v královské rodině. A nemyslete si, že to byl nějaký život pohodlný a idylický. Otec cílil vědomě, dovedl obětovat všechno pro to, aby dosáhl svých politických cílů i osudy své rodiny. Tak zabudil manželku a když potom zase to bylo výhodné, zase ji přijal naspět. To nebyl člověk špatný, ale nepostavil ve svém životě na první místo Boha. A tak to nakonec bylo lidí nádež, která v třech letech musela od maminky blíž do kláštera v Černici ve Slezsku, kde se naštěstí dostala rukou své katedry Hedvig, svaté Hedvig. Dneska, když to například studujeme tam dávat jméno Hedviga, tak to je ona. Maminka šesti dětí, která nakonec uprosila svého manžela, že jí dovolil vstoupit do kláštera a tam ošetřovat nemocném, přilehlé nemocnici. A tato Hedvika vychovávala Anešku, protože se měla stát Aneška polskou královnou. Jenomže polský prýt zemřel, tak se vrátila zase do mě. Ale tatínek jí poslal do Doxa, kde jí vychovávají zase zvolených sestr, učila se vyšívat, číst a psát, četit volným způsobům. A potom musela zaměnit toto tiché místo za ušlý vídeňský dvůr. Ale tam se jí to moc nepodobalo. Tam se jí moc nelíbilo. Uprostřed toho ruku světa, uprostřed té neupřímnosti. A tak nakonec vyšíl. Černíka přebrala jiná, tak se vrací domů. Ale to už se v ní rodí něco jiného. Dovídá se od rytířů, kteří se vrátili z Itálie, čím Itálie právě v té době žije. Mládí v Itálie, kde za svatý Františke. A zatím tedy prostě dovedl právě udělat, co jsme slyšeli v tom dnešním evangeliu. Prodat všechno, všechno rozdat a žít jenom z Boží dobroty, z Boží prozřetelnosti. A za ním jdou mladí lidé, mladí muži, bohatí i chudí, vzdělaní. A také mladé ženy, první z nich je Klára. U svatého Damiana svatý František jí ustříhne vlasy a místo pěkných šatů jí dá hrubé řeholní roucho. A toto hnutí síly. Takže svatý František má strach, že se vylidní vesnice a že opustí i ti, kteří žijí v manželství, svoje rodiny a že půjdou za ní. Tak zakládá ještě třetí řád. Pro ty, kteří chtějí v tomto duchu Božího dětství, v duchu oddanosti Bohu, žít uprostřed světa. A toto všechno se dozvídá Anežka a začne si dopisovat se s Klárou. A
postupně Izrael plán. Založí se svým bratrem klášter, povolá studentů pět děvčat, pět zemolnic, klavisek a k ním se připojuje pět děvčat z českých předních rodů. A další rok vstupuje do kláštera sama. Zruší tím celou Evropu, když odmítne ruku císaře, mohla se stát první dámou v Evropě. A ona přichází do tohoto kláštera. Koná se slavná obláčka, zúčastní se jí kardinál legát papežský a sedm biskupů, ale potom začíná prostý život. Aneška odkládá zlatý šat i na chodný pláč, i korunu, kterou měla na hlavě, která značila jim příslušnost ke královskému rodu, a bere na sebe šedý řeholní šat. 48 let potom žije v klášteře. A ještě i tam bojuje o to, aby ještě více patřila Bohu. I papež měl obavy dovolit jim, aby žili pouze z toho, co dostanou. Chtěl je zajistit nějakými statky. A oni bojovali s klárou o to, aby dosáhli lidé a úplné naprosté chudoby. Až se jim to podařilo. Proto se nakonec dává i zprávy nemocnice, aby skutečně nebyla vázána na žádné prostředky, aby museli žít opravdu s rukou Boží. Jenomže kdo opustil svět pro Boha, toho Bůh vždycky nějakým způsobem posílá do světa na svět. Aneška se stává požehnání pro svou dobu. Když svatá Klára přijala od Františka šat a chvílivu spiritualitu, tak kronikář napsal, že se Kristus do ní vtělil. A tak se vtělil Kristus i do Anešky. Stala se Ježíšem, který prochází svou dobou ve svém národě. Je služovatelkou z nepřátelní, mírný výdu chudý a bolestně mocný. I když nemůže uchránit před hrůzami války za pánu Vrchnotu, chrání lid zhromážděný kolem ní od malomyslnosti. A uprostřed toho umírá. Tím končí jedna etapa jejího života. Síla evangelia, které způsobuje, že princezny sestupují z trůnu, aby se staly chudšími než ti nejchudší a jim sloužili, je jisté obdivuhodné. Ale my jsme královská princezna. Nemáme královské jméno ani nabídku těch nejvyšších poct. Co můžeme dělat? Co může mít Aneška s námi společná? Co my můžeme mít společné s ní? Mnohé z jejího života zase zapomeneme. Z toho, co jsme si říkali, z toho, co jsme si neříkali, ale co během toho roku, během toho svatořečení a jejich oslav se dozvíme, to zase zapadne. Ale na jedno bychom zapomenout neměli. Nabízala se jí moc, sláva a bohatství. Ale ona dala na první místo ve svém životě Boha. A to se v nějaké podobě nabízí každému z nás. Aby se to stalo naším Bohem. Ale nesmíme na to hledět. Musíme udělat to, co Aneška, to, co je společné, přestat mu všechno. Dát na první místo ve své životě Boha. Nikdo jiný a nic jiného nesmí být na tomto prvním místě. Ani ty nejúžitější věci, jako rodina, prostě děti, vzdělání, na tož potom kariéra, anebo užívání života. Je třeba, abychom si dovedli vytvořit potřebný prostor svobody, navzdory nátlaku okolí, který je tak jiné a tak uvězněné do své představy, co všechno člověk potřebuje v životě, aby byl šťastný. Aneška, Kratíše, Klára a ti ostatní, kteří dali ve své životě na první místo Boha, nám ukazuje, co člověk potřebuje Boha. A potom má všechno. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Všechno ostatní vám bude dáno na víc. Musíme si vytvořit potřebný prostor i navzdory nákladu našeho sobectví, které se bojí o sebe. A navzdory i našim pochybnostem, kde nás zráže, že jsme tak jiní a tak nepodobní těm kolem nás, té většině. Ale Pán Ježíš říká, neboj se, malé stávečko. Otec se rozhodl, že vám dá království. Je potřeba, abychom objevili Bohu Otce, který nás stále vidí a sám myslí na všechny naše potřeby.
způsobem Bohu odevzdat všechno, čem vidíme svoje jistoty, s tím, že když to bude potřeba, že Bůh nám to skutečně odejde. Je třeba, abychom měli tuto odpoutanost ode všech a od všeho. A to z nás udělá lidi svobodné a prospěšné druhy, prospěšné naší době. Když se Boží syn vtělil, stál se vlastně nejdokonalějším člověkem. Nejdokonalějším způsobem žil své i naše lidství. Zcela pro Otce a pro jeho záměry svým. A tak i my. Čím víc budeme patřit Bohu, tím víc budeme patřit lidem, tím víc budeme prospěšní své době. Obnovíme rodiny, zachráníme ohroženou přírodu, odvrátíme války. Na zrovnání naší doby vzejde slunce evangelia. Za chvilku při obětním důvodu poneseme ten věnec chlásku, který má být symbolem toho všeho, co od Boha dostáváme, a také našeho vědomí a naší vděčnosti, že víme, od koho to máme a že musíme za to děkovat. Ale měl by být symbolem ještě něčeho jiného, symbolem našeho odevzdání. Tak jako budeme odevzdávat ten věnec, tak chceme odevzdat sami sebe do rukou Boží, abychom dovedli žít v té svobodě svatého Františka, Klávy i naší Anešky.
Děkujeme ti, Bože, za úrodu, který jsi dal dozrát na našich polích, i za to, že jsme ji mohli sklidnit. A prosíme tě, učiň také, ať působením tvé milosti vzklíčí v našem srdci spravedlnost a dozraje v plody lásky. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Skloňte se před Bohem a přijměte svatostnou požehnání. Všemohoucí Bože, ty zpraven života i lásky, ty vkládáš lásku do srdce Marčína. Požehnej těmto matkám, které ti dnes děkují za své děti a dej, ať se na nich dočkají radosti. Dej, ať tyto děti své matky milují, ať prospívají moudrostí, věkem i milostí u tebe i u lidí. Všemohoucí Bože, ty jsi zdroj a vzor všeho otcovství. Požehnej těmto otcům, dej, ať jsou svým dětem vzorem, a tě dovedou ke křesťanské zralosti. Amen. Bože, ty všechny lidi miluješ, požehnej všem dosedu sešlým, modlům, příbuzným, přátelům a všem přítomným. Chraň je ode všeho zlého a dej jim svůj mír. Amen. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, pohodl.